Ahoj, v tomhle díle si ukážeme, jak si ochočit rybu. Takže nejdřív si vezmeme tyši, takže to je tady tohle modrozelený vajíčko. A pak taky si vezmeme tyšnet. Nevím, kdo to má v češtině, tak zkuste napsat rybářskou síť. A teď postavujeme si teda tu rybu. Tady máme rybičku, oni jsou různé barvy. Tak, a my si vezmeme něco ryby, tady ta modrá. Tak teď na ně pravým klikneme tou rybářskou sítí. Takže budu se chytit. Tak. Tak, odlačí nám z toho tady tahle síť s tou rybou. Tak teď si ji vezmeme. A já budu do tady tohohle a pravým klikneme do vody. Tak, tady se nám napíše choose your pet's name, tak napíšeme třeba Blue a vidíte, už máte tu rybu. Takže to byl snad celý tutoriál. Tohle je velice jednoduchý, si prostě ochočit tu rybu. A ještě co kolem těch ryb, tak ryby se dají dávat i do akvárek, ale to ještě nevím jak. Pokusím se to zjistit, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, tak napište třeba, co byste chtěli vidět jiného ochočovat. A budu ráda za každý like i odběr, takže děkuji za shlédnutí tohoto videa a ahoj!